když s kamarádama někde jsme v opilosti vymysleli nějakou hru o Babišovi, tak jsme si prostě udělali hru o Babišovi, sorry jako, a dali jsme jí druhý den na Google Play a tím to vlastně skončilo. Takže to jsou taky jako projekty, který člověk udělá pro srandu. Já si nemyslím, že to je tak složitý. A ono hlavně ty věci všechny jsem nedělal nějak jako zároveň, že jo. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, vítej u Adam Vojnár podcast. Dnešním hostem je Honza Sláma. Honzo, já tě tady vítám dneska. Ahoj, děkuji za pozvání. Honza je podnikatelem od svých 12 let, v médiích už je docela trošku mediální hvězda na Radiožurnálu a taky na jiných platformách, hodně rozhovorů si dal. A řeč byla hodně o tom, jak si začal podnikat od 12 let ohledně akcí, potom se zdal na startupy, vyvinul si aplikaci ohledně šikaně na vysoký škol, seš tady co-founder, vidím na LinkedInu, FaceUp, Werewood, WAPS. Jak tohle všechno zvládáš, prosím tě, Honzo? Ano, asi když to takhle říkáš všechno najednou, tak to zní jako poměrně dost věcí, ale já si nemyslím, že to je tak složitý. Ono hlavně ty věci všechny jsem nedělal nějak jako zároveň, že jo? Jo. Takže já jsem se k tomu podnikání tak dostal spíš omylem, když jsem byl malej, protože mě to bavilo a začal jsem zkrátka dělat nějaký věci mimo školu a vzal jsem to jako takový svůj koníček, ve kterým jsem se rozvíjel a tak to vlastně vnímám doteď. Takže si nemyslím, že bych dělal něco nějak jako třeba náročného, prostě jenom dělám to, co mě baví. Neměl jsi nikdy pocit v těch 12, 13, 14 letech, že ostatní vrstevníci dělají to, co dělají lidi ve 12, 13, 14 letech a ty se věnuješ podnikání, penězům, burze a tak dále? Měl jsi s nima potom co říct, s těma vrstevníkama? Moc ne. Ale to byl můj problém vlastně už od narození, nebo od školky v podstatě. Já jsem vždycky dělal trošku jiné věci, než dělali moji kamarádi. A třeba mnoho let jsem se vlastně věnoval kariéře závodního rybáře třeba, takže jsem se vlastně zdokonaloval v rybolovu, pak mě třeba chytla archeologie, mineralogie, paleontologie a tak. Mm-hmm. Takže já jsem byl docela zvyklý, že moji vrstevníci ze školy úplně s mými zemi pochopení nemají. Necítil ses nikdy osamělý v takovém světě? To ne, protože jsem si vždycky našel komunitu lidí, kterou to bavilo. Takže když jsem rybařil, tak jsem sice se neměl co říct s dětkama ve třídě, ale měl jsem kamaráde rybáře. A když mi začalo bavit podnikání, tak jsem si poměrně rychle našel další vrstevníky, které to téma bavilo. Rybařil jsi v kolika letech? Nevím, začal jsem třeba v 5. V 5 letech si začal rybařit? No. Aha. OK, a co se týká tvojí rodiny, tak nevedli tě k tomu třeba otec nebo máma k podnikání? Neodkoukal jsi to od nich? A nebo jsi jako jeden takový samostatný nějaký bojovník, rytíř za podnikání ve vaší rodině? Asi mě k tomu nikdy nevedli, jako vyloženě. A já jsem měl vždycky od rodičů hrozně velkou podporu úplně ve všem. Ano. A to byla taková velká má výhoda a já jsem v dětství vystřelil obrovský množství koníčků, sportu, vždycky jsem něco zkusil. A rodiče mě v tom podporovali a pak jsem tím třeba přestal, protože mě to nebavilo. Ale to vlastně nikdy nevadilo, protože právě ty rodiče mě tom vždycky podpořili a vždycky byli rádi, že zkouším nějaký nové věci. Takže i když jsem přišel s tím, že mě třeba zajímají akcie, tak si teďka kvůli tomu obnovil živnosták a pomohl mi nějaké nakoupit. A když mě zajímal třeba vývoj na Android, tak jsem mu teďka šel na nějaký konference pro vývojáře a zabývali jsme se s tímhle s tím. A nebo vlastně poprvé, když se mě začalo bavit programovat, nebo mě začalo lákat, tak teďka se naučil programovat, aby mi vlastně mohlo ty věci nějak vysvětlit líp. Takže tu podporu jsem tam měl vždycky. A dá se částečně říct, že jsem to asi odkoukal, nebo nevím, jestli si podnikání, kde teďka není jako podnikatel, ale vlastně řídí firmu. Takže vlastně od dětství jsem viděl to, že teďka do večera pracuje, viděl jsem to, že jak řídí lidi, viděl jsem to, jak si prostě všichni řeší, jak řeší různé problémy v práci a tak nějak jsem to tím pádem asi převzal za své. Protože si myslím, že děti nejlíp právě vychovává ten vzor a to, co u těch rodičů vidí. Takže mně vlastně třeba nepřijde ani divný hodně pracovat, protože vidím, že taťka vždycky hodně pracoval. Kolik hodin denně pracuješ? Teď jsem možná řekl trochu blbost, když jsem řekl hodně pracovat, protože
Já nějak nerozlišuju mezi tím vlastně, jestli pracuju nebo nepracuju. Takže já se nějak jako pracovním věcem věnu vlastně celý den. Takže to nemám rozlišeno, jako že bych pracoval v práci a potom jsem přišel domů a přestal pracovat. Takže jako teoreticky bych mohl říct, že pracuju od probuzení do večera, ale zase taky to není pravda. Jo, v průběhu toho, nevím, jdu na chvíli na Facebook, a zajdu si s někým pokecat do kavárny a tak. Takže asi jako nejsem schopen říct přesně, kolik času tou prací trávím. Když už jsme u té struktury dne, tak nevadí ti to, že nevíš, kde ti vlastně ta práce začíná, kde ti končí a kde máš osobní život, kde ti začíná, kde ti končí? Jako jestli se ti to nějak nemixuje a nemáš v tom třeba hokej celkově? Asi tolik ne, protože já vlastně to furt vnímám tak, že mám tu svobodu a že prostě to je velká výhoda toho věku, že nevím, nemusím platit hypotéku, nemusím se starat o to, aby nemám děti, nemám manželku a tak, takže takže vlastně můžu dělat jenom to, co mě baví a nemusím řešit třeba to, abych fakt jako přinesl nějakou tu výplatu na konci měsíce a tak. Takže ten guláš v tom asi nemám, protože prostě vlastně každou minutu dne dělám to, co bych zrovna tu minutu toho dne chtěl dělat. Seš spíš ten typ, který rozjíždí ty projekty, anebo je dotáhneš i do konce? Mě vždycky nejvíc baví rozjíždění. Akorát pak právě, když jsem byl mladší, tak mi to začala mamka vyčítat. Říkala, že vždycky mám pocit, že něco rozjedu a jakmile to začne aspoň trošku fungovat, tak se na to vykašlu. A mě to asi nějak na sobě štvalo, takže teďka už právě vnímám jako tu svoji pozitivní vlastnost, že se nezdám a že se snažím vždycky ty věci dotáhnout do konce. Bylo něco, co ti dávalo ve světě toho, té školy, vlastně v tom školství nějaký indikátor toho, že se vydáš na tady tuhle dráhu toho podnikání a že budeš takový nezávislý nebo že budeš ctít tu nezávislost jako jednu z, z nejdůležitějších věcí, kterou v životě máš? To byste asi spíš měl teda zeptat mých učitelek, jestli to na mě bylo nějak znát. Jestli jsi nedostával nějaké zpětnou vazbu, nějaký feedback tady od učitelů, od okolí ve škole, že by ti řekli jo, zase ten Honza nakreslí nejlepší obrázek už ve 4 letech, nebo ne, má nejlepší nápad, jak napsat ohledně slohovky, ohledně tématu, nebo něco podobného. To vůbec. Já si myslím, že jako třeba mý spolužáci vůbec neodhadli něco takového, ale asi určitý indikátory byly. Aha, podle mě třeba v tým vlastně chutíš vždycky vyhrát, protože i když nejsem tělesně jako nejvíc třeba vybaven, tak vlastně jsem se i v tělocviku třeba dával jako dobrý výsledky, vždycky jsem vyhrával běžecký závody a tak a obvykle právě ty vytrvalostní, že jsem prostě se zařekl a běžel jsem prostě jak nejrychleji jsem mohl, jak nejdýl jsem mohl a tak, takže možná v tom sportu a potom taky, když jsem třeba jezdil na různý tábory dětský, tak mě vždycky bavilo být vedoucí skupinky, takže to asi, že to mě vždycky nebavilo vlastně poslouchat, co kdo říká, ale vždycky takže jsem spíš... takové manažerské nějaké choutky si mýval. Asi jo, a nevím, takový ty drobnosti, jako předseda třídy na základce, předseda prvního stupně, jako ve školním parlamentu, někdy jsem tam organizoval pingpongový turnaj, a jako tak. A nebo vím, že vlastně vždycky, když bylo potřeba něco vyjednat se učitelem, tak jako vždycky děcka šly za mnou. Takže to vím, že byla poměrně asi běžná praxe na základce, že bylo potřeba odsunout nějaký test, protože se na to děcka nestihly naučit, tak všichni šli za mnou a teprve cestu jako do kabinetu mi asi řekli, co je potřeba vlastně tomu učiteli říct a já jsem byl teda ten, co zaťuká a tomu učiteli to poví. Takže možná takový drobný indikátory. Aha. A jak byl braný právě z toho učitelského sboru mezi těma učitelama. Když tě viděli, jako jestli si neříkali, ježiš, zase přišel Honza, prostě zase bude mluvit za ostatní a bude se snažit moji hodinu prostě narušit, něco odsunout, anebo jsi byl spíše takový oblíbený? Asi jak u koho. Jo, tak u takových těch učitelů, ne, určitě byli učitelé, kteří mě neměli moc rádi, ale já si myslím, že většina učitelů naopak jako měla a že byli rádi, že v té třídě je někdo, s kým si prostě můžou popovídat a kdo se jako před nima úplně nestydí. Co jsem si obecně všiml, že spoustu lidem vlastně nelichotí, když je člověk nějak jako podlejzá nebo je respektuje a tak a naopak vlastně mají rádi, když je někdo, kdo je schopen se jim prostě postavit a dát na i ten svůj názor. A u spoustu učitelů to taky platí, že prostě baví, když za nima jako přijde nějaký žák a je schopen se s nima bavit rovnoceně. Mm-hmm. Máš sourozence? Mám. Starší, mladší? Mladší. Jednoho, dva, tři, čtyři? Jednu sestru. Jednu sestru mladší. Kolik je mezi váma rozdíl? 5 let. Máte jako vzora?
Ježiš, to doufám, že ne. Doufáš, že ne? Proč? Nechci, aby byl segra jako já. Jde tak nějak ve šlépějích svého staršího bráchy, anebo si jede svoje vlastní věci? To si nemyslím. Jí baví sport, tancování, je spíš jako kreativní, na rozdíl ode mě umí malovat a tak. Takže v tom je, myslím, dobrá. Ale je pravda, že už začíná jako víc a víc a vnímat, o čem se třeba bavíme s taťkou, takže se začíná jako sama taky ptát na biznisové záležitosti a tak. Ale já si myslím, že ona má třeba mnohem rozvinutější finanční cítění. Já moc tu část jako nemám. Já mám rozvinutý to, že mě baví vlastně nějaké věci dělat a posouvat dál projekty, ale úplně, že bych jako měl finanční nebo ekonomický cítění, se říct nedá podle mě. Nějak jako, protože nějaký, ale nějak významně rozvinutý. A myslím si, že ona to má třeba rozvinutější. Ale jak říkám, právě poslední dobu ze mnou čas od času přijde a třeba začne se vyptávat, jak mě něco napadlo, jak ona může přijít třeba s nějakým projektem, někdy ti něco vymyslí, tak se mě zeptá, jestli si myslím, že by se to prodávalo a tak. Ale to si myslím, že je právě hodně ovlivněno tím, že to vlastně slyší ode mě od taťky. Mm-hmm. Nebyla nikdy mezi váma takové soupeření, jako 5 let už je docela hodně na to, abyste měli stejné zájmy, ale myslím si, že když je člověk starší, tak tím se to může právě více slučovat a více se umazává ten věkový rozdíl. Tak jestli třeba tam není nějaké, já nevím, že jí říká, že ty jsi mladší segra, budeš mě poslouchat, a ona je, že přišel on za starší brácha, zas prostě jo, budu muset poslouchat, co mi tady říká a tak dále. Nebylo tam nějaké soupeření? Já myslím, že ten segra mě rozhodně neposlouchá a to je dobře. Asi bych ani nechtěl, aby mě poslouchal. Aha. Určitě nějaké soupeření jako je, to podle mě k sourozenství patří. Jasně. Jako rozhodně, když jsem se jí třeba snažil někde jako říkat, co má dělat, tak se jí to určitě nelíbilo. Aha, takže v dětství jsme se třeba hodně hádali, ale teď si myslím, že už je ten vztah dost dobrý. Když jsi vybíral školu, na kterou půjdeš, na střední, ze základky, tak jak probíhala taková debata u vás doma? Jestli už jsi začala ve 12 letech prostě koketovat s tím světem těch dospělých, jestli to tak můžu říct, s tím vyděláváním, takové ty dospělácké nudné věci, jo, přinášet peníze domů a tak dále, a ty jsi s tím začal koketovat ve svých 12 letech. Jak potom mezi tebou a tvými rodiči probíhala taková nějaká debata, když ti bylo těch 13, 14, rozhodoval, co dál? Tak jak to vypadalo vaše stolu? Já jsem se rozhodoval vlastně dřív už, protože jsem šel na víceletý gympl. Takže jsem se vlastně jako v 9 jsem měl dávno rozhodnuto. Takže jsem, to znamená, že jsem se rozhodoval právě asi ve 12 podle mě. Mm-hmm. Ve 12, ve 13 tak nějak. Protože jsem šel ze 7 a měl jsem úplně jasno, protože jsem chtěl jít na gympl a přitom jsem se chtěl rozvíjet v IT a v České republice jsou jenom 2 gympli se zaměřením na IT. Jeden je v Praze, druhý je v Brně, takže jsem šel do Brna na Vídeňku. Mm-hmm. Školu si ještě nedokončil, ještě tam chodíš? No, semka už nechodím. Právě jak říkáš, tak jsem ji nedokončil. Takže jsem přestal tak nějak stíhat to studium, takže jsem odešel do na jinou střední školu vlastně s gymplu na normální průmyslovku na dálkový studium ekonomiky. Mm-hmm. Jaká je další tvoje budoucnost, co se studia týká? Podle svého věku a vzhledem ke svým vrstevníkům bych měl v loňském roce odmaturovat, ale neodmaturoval jsem, protože jsem opakoval třeťák právě. Takže teďka si myslím, že letos bych mohl dát tu maturitu a možná uvidíme, jak to projde. Určitě jo. Těžko říct. Třeba jo. A pak těžko říct. Pojďme se podívat na ty úspěšné body vlastně tvojí nějaké podnikatelské kariéry. A i když je teda hodně v začátcích ta kariéra, tak musím říct, že tady máš docela hodně projektů a vnímáš to jako spíše jednorázové, jednotlivé projekty, anebo je to něco, co se pořád k ním vracíš, třeba Werewood nebo WAPS nebo ohledně těch akcí, jak jsi obchodoval akcie, že to je něco, co se najednou někde prostě ukládá, se to střádá a pak to vezmeš, pak to zastřešíš třeba jako jednu nějakou velkou firmu nebo velký startup z toho uděláš, anebo to je jedna věc, která prostě někde se zrodila, ty jsi na tom pracoval půl roku, rok, dva a pak to šlo úplně pryč a prostě to umřelo a je to prostě jenom zkouška. Asi jsem nikdy nic nezastřežil pod nějakou velkou firmu nebo velký startup, protože nic takového jsem nikdy nemám podle mě. Já mám jenom furt jako malý firmy a malý startup. Mm-hmm. A asi to je zase jak u čeho.
Jo, že nevím, když s kamarádama někde jsme v opilosti vymysleli nějakou hru o Babišovi, tak jsme si prostě udělali hru o Babišovi, sorry jako, a dali jsme jí druhý den na Google Play a tím to vlastně skončilo. Takže to jsou taky jako projekty, který člověk udělá pro srandu. Na druhou stranu, když potom třeba když teďka se momentálně hlavně věnuju FaceUpu a Foodbagu, což je teda to Verwood, tak tomu se už věnuju jako dlouhodobě. A co tě baví nejvíce? Který projekt tě baví nejvíce? Nebo bavil třeba to, co si třeba s kamarádama jste si dali trošku do nosu, udělali jste nějakou apku a pak to za dva dny prostě úplně bylo mrtvé, tak jestli třeba něco takového nebylo to, co tě bavilo nejvíce? Ale já myslím, že nejvíc ze všeho mě bavily taháky do kapsy. Protože to byl prostě první projekt, kterým jsem přišel a vlastně neměl jsem ještě žádný povinnosti a nic, jako co bych musel. Nikdo vlastně nevěděl ani, že tu aplikaci dělám. A celý to začalo jako tak nějak vlastně náhodou, když nám bylo asi 14 s klukama. Takže to bylo to ještě takový hrozně jako uvolněný. O nic nám nešlo, dělali jsme to fakt čistě pro zábavu. A hlavně jsme začali přicházet taky ty první úspěchy, jo, že najednou prostě s tím byli spojení, takže jsem poprvý třeba koupil doménu internetovou a poprvý jsem s někým vyjednával, jo, najednou poprvý jsem někomu napsal nabídku spolupráce e-mailem, co vlastně nevěděl, jak se dělá. Já jsem poprvý napsal do předmětu e-mailu nabídka spolupráce a poprvý s náma vyšel nějaký článek, poprvý jsem oslovil nějakého třeba youtubera kvůli reklamě, takže že tam bylo u těch táků do kapsy bylo hodně toho poprvý. Takže proto mě se taháky bavily nejvíc. Všichni teď nějak víme, že se musíme zajišťovat do budoucna. Musíme se zajistit na důchod, musíme se zajistit další zdroj příjmu. Co když přijdeme o své zaměstnání? Co když přijdeme o podnikání? Co když přijdeme o ten náš hlavní příjem, který máme, který do kasy rodiny přinášíme? A co když nebudeme mít jednou vůbec na důchod a žádných se prostě nedočkáme, když budeme starší, když budeme v důchodovém věku? A nemovitosti jsou vynikající investice, která splňuje všechny tyto věci. Podívej se na web bohatydikyrealitam.cz, www.bohatydikyrealitam.cz. Jsou tam výuková videa ohledně toho, jak funguje 18-letý nemovitostní cyklus, jak spočítat návratnost investice, když investujeme do nemovitosti. A je tam plno dalších zajímavých věcí, jako e-book bohatydikyrealitam.cz, kde popisuju sílu inflace, 18-letý nemovitostní cyklus více dohloubky a je tam taky trénink pro investory výdělečná nemovitost. Podívej se na web bohatydikyrealitam.cz, přinejmenším tam vlož aspoň svůj e-mail a budeš ode mě, přímo ode mě, dostávat tipy a zkušenosti ohledně investování do nemovitostí bohatydikyrealitam.cz. A nespomínáš na to s nějakou nostalgií tady na tohle? Asi trochu, jo. Jakože to bylo fajn všecko, to jsem si vyzkoušel, to bylo krásný. A teďka je se třeba dívat spíše na tu budoucnost. A když vymýšlíš nějaký projekt, máš v hlavě taky nějakou finanční stránku toho projektu? Před chvíli jsi zmínil, že spíše tvoje sestra mladší je více na ty finance, na tu ekonomii, že to dokáže vidět více než ty. Tak jestli nad tím přemýšlíš do budoucna, když máš nějaký nápad, že by to mohlo vydělávat taky nějaké peníze, anebo je to prostě jenom čistě emoční záležitost, že tě to baví a tak prostě do toho jdeš. Teďka už musím přemýšlet nad tím, jak to vydělává. Dřív jsem nad tím tolik nepřemýšlel a myslím si, že to byla chyba. Takže jako postupně jsem se musel naučit, že prostě pokud chci, aby nějaký projekt dlouhodobě fungoval, tak tomto cash flow musí být podkycený. Takže teďka, když nad tím přemýšlím, tak už do toho vždycky zahrnuju finanční stránku. Jako poměrně intenzivně, ale fakt je právě ten, že mi to dlouho chybělo. Jseš na to sám, tady na tyhle začátky těch projektů? Nikdy. Nikdy nejsi sám? Mě nikdy nebaví něco začínat sám, já vždycky chci nějakého parťáka. Ok, jak vybíráš parťáka? To je nějaké kritéria, nebo to jsou kámoši? Kámoši vždycky. Aha. To tak automaticky jako vznikne, že jo? To nefunguje na tom principu, že bych si to řekl, hele, jak jsem teďka vymyslet nějaký projekt, a tak si sednu, začnu vymýšlet projekt a pak třeba si řeknu, ok, mám projekt, jdu hledat parťáka. A to prostě vznikne tak, že jste s někým na pivu a najednou vás něco napadne, nebo čekáte, nebo prostě se procházíte po městě a nevím, se řeknete, tyjo, bylo hustý, kdybychom udělali tohle. No, tak do toho nějak postupně potom jdete. Mm-hmm. Co to je za aplikace FaceUp vlastně? No, se to trošku prolíná i s tím šikanou ve školách?
To je vlastně šikana ve školách. Jo, jo. Protože se to jmenovalo Nenech to být, ten projekt. Se stále jmenuje Nenech to být, akorát my to máme rozlišený a máme Nenech to být pro Česko a pro Slovensko a FaceUp jako název do zahraničí. Jak se vám daří tady s tímhle, s FaceUpem do zahraničí? A na našich školách, začneme teda u nás. No tak můžeme. Dohromady, a já to beru jako celek, takže dohromady máme 1700 škol, a které nás používají, už jsme pomohli asi 5000 dětí, takže tyhle si výsledky se mi poměrně líbí. A s tím, že každý den přichází nový školy, a i finančně už to začíná nějak docela fungovat. Takže to je fajn, s tím, že teda pořád jako to hlavní zázemí je Česká republika, kde máme drtivou většinu škol, ale i to zahraničí se rozbíhá, takže máme už docela dost škol. Polsko, Jihoafrická republika, nějaký jsou v Americe a postupně se rozbíhá takhle těch států asi 15. Máš nějakou předem danou cestu, kterou už máš vyzkoušenou, jak máš prorazit třeba do zahraničí, nebo prostě si vygoogluješ školy v zahraničí a píšeš e-maily všem úplně náhodně a nějak se to chytne. Učíme se tohle z toho hrozně. Naše první, vlastně, když jsme FaceUp založili, tak jsme to udělali takovým nejtypičnějším způsobem, že jsme získali investora a odjeli jsme do Silicon Valley. A mysleli jsme si, že Silicon Valley nám padne k nohám a my dobijeme za týden celou Ameriku. To se ku podivu nestalo a nestalo se to ani druhý týden, ani po roce. Takže jsme si řekli, že a bylo to hlavně proto, že jsme v tom Silicon Valley nebyli. Jo, že my jsme tam třeba odletěli na pár týdnů, v tu chvíli se tam všechno hrozně jako krásně rozjelo, jsme byli neskutečně nahypovaný a oni jsme hrozně namotivovaný a taky docela namyšlený. A pak jsme se vrátili zpátky do Česka a najednou nám ty Američani přestali odpovídat. A tak si to vlastně žilo úplně vždycky. A takže jsme začali hledat nějakou jinou cestu, a jak to do toho světa rozšiřovat. A teďka si myslím, že už to máme docela zmáknutý, protože máme v každém státě nějakého partnera. Nebo country manažera, nebo zkrátka někoho, kdo je tam vlastně na místě a nejdřív ten produkt lokalizujeme pro místní potřeby, protože v každém státě fungujeme trošku jinak a pak to tam ten vlastně místní člověk začne těm školám nabízet. A právě skvělý je, když je to někdo, kdo už třeba má zkušenosti se školstvím, takže právě když říkám, že nejlepší je teďka asi Polska a Jihoafrická republika, tak je to proto, že v Polsku máme vydavatelství učebnic, které tam teda už s těmi školy nemá zkušenosti a v Polsku máme právě psycholožku školní, jako která má zkušenosti s psychologií u dětí a s poradenstvím na školách a tak, takže zase v tom jako trhu už taková víc zabydlená. Jak jste se kontaktovali na tyhle lidi, kteří vám dokážou takhle pomoct? Ono se to vždycky stane úplně náhodou. My se už teď... Všechno náhodě. Je to všechno o náhodě. není takhle, nic není o náhodě, všechno je o využívání příležitostí. Ano. Takže já si myslím, že nefunguje princip, že se o něco jako člověk snaží a hrozně chce třeba vymyslet nějaký, nevím, módní značku a tak furt přemýšlí jako nad módní značkou. Ale jde prostě o to, že musí využívat příležitosti. Musí v momentě, kdy se potká s nějakým kamarádem, který mu řekne, že nějaký jiný jeho kamarád by chtěl dělat trička, tak prostě musí říct, hele, a spojíš nás na Facebooku, no bum, jsou spojený a teďka spolu vymyslí tu modní značku. A takhle to všechno vlastně funguje, že prostě když přijde nějaká věc, nějaká možnost, který se dá využít, tak je potřeba pro ní prostě skočit a jít do toho naplno. Takže jakoby náhod, není to podle mě o tom, že člověk třeba měl štěstí. Podle mě u každého člověka přichází strašně moc různých příležitostí, do kterých bych se mohl pustit. Akorát to prostě se na to vykašlo, řeknu si, teď nemám čas a teď prostě, nevím, bolí mě hlava, tak se tomu nebudu, jenom a pak na to zapomenu a ta příležitost uteče. Ale pokud je člověk nastavený tím způsobem, že má příležitosti využívat, tak se prostě jí začne nějak víc zabývat. Já si myslím, že hodně lidí se obává toho, že si řeknou, jenomže tam je příležitost, tam by mohla být, tam by mohla být, tam by mohla být, udělá to 10krát a vlastně nic z toho není. Jo, pak se na to vykašle. Máš to taky tak? Jo, hodně věcí se nepovede. Aha. Takže s tím je podle mě potřeba počítat. My se bavíme tady o s Honzou Slámou o projektech, které vyšly, které si myslím, že podle jakéhokoliv měřítka jsou, se dá použít slovíčko úspěšné. Ať to bych to úplně nepřeháněl, ale já třeba momentálně nejsem s ani jedním z těch projektů spokojený. Nejsi? Ne. Jsi perfekcionista? Nejsem perfekcionista, ale myslím si, že se ještě nedají nazývat úspěšnými. Podle mě tam ještě hodně věcí, které je potřeba dotáhnout. Když si řekněme ten FaceUp, tak FaceUp má pomáhat bojovat proti šikaně na školách po celém světě. Máme 1700 škol, nejsou školy po celém světě všechny. Okay. Takže pořád je tam dost potenciál pro růst. Jaké projekty tady nejsou, které už jsou mrtvé?
které nevyšly, kde se něco prostě posralo, kde jste třeba přišli o nějaké peníze? Tak toho je samozřejmě vícero. Třeba rád vždycky udávám NetEd. NetEd. To byl vlastně jako první startup, který jsem zakládal. Zakládali jsme ho s kamarádem Jirkou Divlíkem a youtuberem Kovim. Takže a měli jsme vlastně spojovat značky s influencerama. Ano. Což teďka dělá kde kdo, ale my jsme se na tom začali pracovat třeba 5 let zpátky a to vlastně nebyl vždycky vůbec nikdo, kdo by to dělal. Tam třeba byl problém, že nám, nevím, to mi bylo třeba 15 a vlastně vůbec jsem neřešil nějak ten business produkt a tyhle věci. Spíš nám přišlo jako hrozně cool, že jsme startupisti. Takže jsme jako byli teda ty startupisti, měli jsme to uvedený na LinkedInu, měli jsme to krásně uvedený na Facebooku, dělali jsme si týmové fotky skvělý, měli jsme úžasné vizitky, prezentaci a business plán, marketingový plán, měli jsme seznam všech potenciálních spoluprací, ale třeba produkt jsme nikdy nezačali dělat. Aha. A co mělo být vlastně tím produktem? To měla být platforma, která by spojila značku s menšíma influencerama. Takže když by brand potřeboval propagovat svůj produkt, tak by tam nahrál tu nabídku a menší influencery by se to chytli a začali to propagovat. Což teďka takových platform je spousta, v Česku asi nejpopulárnější LaFluence. A my jsme vlastně měli dělat úplně to stejný, akorát pár let zpátky. Mhm. Takže si myslíš, že to skončilo na tom, že jste se na to nedívali prostě jako na biznis, ale byla to spíš taková hurá akce, dobrý nápad, ale prostě chybělo tam to, že ten produkt by měl být nějaký výdělečný? Anebo... Ne, on by byl výdělečný. A tam chyběly ty správné hodnoty. Tam šlo zkrátka o to, že my jsme se nezabývali vytvořením toho produktu, ale zabývali jsme se víc tím, jak ho máme prezentovat. A právě jak říkám, my jsme strašně dlouho řešili naše jako vizuály firemní, řešili jsme naše vizitky a jako ten záležitosti, ale vlastně jsme vůbec neřešili ten produkt. Takže my jsme ten produkt ani nikdy neudělali. A vlastně neudělali jsme ho z toho důvodu, že jsme si pak našli jako chytrou výmluvu, si myslím, že už tak my jsme na tom dělali třeba 3/4 roku a neměli jsme furt nic. A tak si myslím, že já i Jirka jsme už jako věděli, že to docela blbý, že jsme asi fakt neschopní, že to nejsme schopni udělat. A pak jsme si našli jednoduchou výmluvu a to, že Google koupil asi jednu jedinou konkurenci po celém světě, která existovala. A my jsme si řekli, OK, tak pokud Google koupil nějakou konkurenci, tak to znamená, že teďka se ta konkurence stane strašně úspěšnou a my nemáme šanci. Což se samozřejmě absolutně nestalo, protože svět je, jako je tak strašně velký trh, že tady konkurenčních platform může existovat spousta. Jasně. Nevidíš to jako třeba nešvár možná dnešní doby, možná to bylo vždycky, jenom se o tom nemluvilo, že pokud jde o startupy, tak to prostě zní cool a ti startupisti jezdí po nějakých barcampech a mají mikrofony a jsou na stagech, lidi jim tleskají a to je vlastně všechno, co oni dělají. Rozhodně. Je to nešvar, anebo to bylo vždycky? Anebo... Startupy nebyly vždycky, že jo? To je startupová bublina a bohužel to tam o velkým množství lidí platí. A mně se to nelíbí a proto já se třeba i někdy snažím jako vyhýbat tomu slovu startup ve spojení s FaceAppem, že se spíš snažím budovat firmu, ne startup a nechci být jako startupista. Co si představuješ pod pojmem startup vlastně? No správně, by to měla být jako firma, která začne a rychle jde na vrchol. Takže nejčastěji nějaká technologická společnost, která vytvoří aplikaci a najednou si jako začne stavat fakt hodně lidí a oni prostě se úplně jako ze začátku spíš s menšími náklady dostanou na vrchol, začnou nabírat uživatele, získávají investice a tak. Takže to je startup. Je to zkrátka o tom, že dřív, když někdo začal podnikat, tak ta cesta byla strašně postupná. Že nabral prvního zaměstnance třeba po roce, že jo, potom další po 2 letech a takhle postupně tu firmu rozvíjel. A fungují tak třeba různý výrobní podniky, různý značky, oblečení a tak. Že je tam takový postupný vývoj. A zatímco startup by měl být taková jako spíš hokejka. Že začnete úplně z ničeho a poměrně rychle se rozrůstáte. To by měla být definice startupu, si myslím, původně, když s tím člověk přišel, což dává smysl a jistý, je to jako start a up. Ale teď nevím, já někdy mám pocit, že startup je tak, že jako, nevím, startup si říká skoro jako všemu a někdy mi přijde, že to hodně lidí používá trochu jako takovou výmluvu pro to, že vlastně nemají příjmy, že jim to nefunguje. A rozhodně ne všechny, jo. Jsou tady vlastně startupy jako Kiwi, Apiary, Product Board a tak, což jsou fakt jako strašně hustý startupy, a který dokázali fakt velké věci. Ale čím dál častěji se prostě setkávám s tím, že mi někdo řekne, že je CEO startupu a když to tam jako kolik má uživatelů, tak mi řekne, že žádnýho. A pak řekne, že třeba ještě nemá ani produkt a nakonec ukáže, že ještě nemá založenou ani firmu, ale už je CEO startupu. Takže vlastně tady tenhle člověk dělá všechno
jako to, co byste dělali. Přesně, Adam, jo. Tím, přesně, jo. Tak. Všechny ten marketing, vizitky, Facebooky, profily, ale vlastně nic se neděje. Právě, často nemají produkt, nemají to vlastně nějak promyšlený, takže to mi vadí. Teď třeba jsem měl minulý týden schůzku s COO jednoho investičního fondu z Prahy a já jsem se ho ptal, jestli vlastně investuju do startupů taky a on mi říkal, že už to mají zakázaný a že šéf nebo majitel toho fondu je vlastně na to slovo už alergický, protože ať investovali do jakýhokoliv startupu, tak prý nikdy nevydělával. Tak těžko říct, jako, jaká je potom realita, kolik pro ten startupů fakt uspěje, kolik ne. Tak jak říkám, jsou mezi nimi fakt skvělý výjimky, ale bohužel hodně lidí ten PEM zneužívá, podle mě. Já si myslím, že ten startup je hodně spjatý s technologiemi a jakože to je většinou technologická firma, aplikace, cokoliv, co má něco usnadnit těm koncovým uživatelům a je to hodně spjaté s investicemi nějakých investorů a podobně. Ale jestli roste rychle nebo pomalu, to bych úplně neřekl, že startup roste navzdory vlastně v porovnání s jinýma firmama, aby měl růst rychle, jako ta hokejka, jak si říkal. Třeba když si vzpomenu na případ někde 70, 60 let zpátky ve Spojených státech, Walmart firma, jednu dobu jedna největších, skoro z největších firm na světě, hlavně největší, co se týká obchodu, prodejů, vlastně měli mají kamenem obchody, že tak když jsem četl vlastně od sám si nespomínám jeho příjmení, tak vlastně tu jeho cestu, jak zakládal Walmart, tak rostly strašně, strašně rychle. Jako. A možná dneska bychom řekli startup. Já si myslím, že bychom řekli, že to byl startup. Ale nebyly to technologie právě. Bylo to zvláštní, bylo to takový nějaký, nevím. Jako já si myslím, že v dnešní době, kdyby vznikly tyhle noci firmy, tak si jim startup říká. Dá se koupit investiční nemovitost, i když žijete v zahraničí, i když vyděláváte peníze v jiné měně. Dá se koupit investiční nemovitost na dálku, i když žijete a vyděláváte v zahraničí, proto jsem založil tyto VIP realitní služby. Můžete žít dlouhodobě třeba v Londýně, Singapuru, Hongkongu, nebo třeba ve Vancouveru, New Yorku, anebo Chicago, anebo někde tady v Evropě, to je úplně jedno kde. Pomohu vám investovat doma v České republice a koupit nemovitost na hypotéku. Není proto nutné mít naspořené miliony. Chcete další zdroj příjmu anebo odejít do důchodu o něco dříve, než je plánovaný normální důchodový věk. A nebo prostě chcete jenom něco vlastnit tady v České republice, protože odsaď pocházíte. Já to znám, já jsem dlouhodobě žil ve Velké Británii a přišel jsem na to, že v České republice je systém daleko složitější než tam, a není tak nastavený jako ve vyspělých zahraničních státech, jako je třeba Velká Británie nebo někde jinde, kde se dá investovat jednodušeji. Tady je to složitější a proto jsem založil tyto VIP realitní služby. Kontaktujte mě na webu bohatydikyrealitam.cz, bohatydikyrealitam.cz. kde si můžete dočíst vše o těchto VIP realitních službách, jak to celé funguje. Takže ty bys si řekl, že spousta firm, které vznikly před tou érou toho dotcom, té bubliny před tím rokem 2000, takže bychom je třeba dneska hodnotili jako startupy, ale tenkrát se to slovo prostě vůbec nepoužívalo. A mohlo i třeba i o autopromysl, automobilový průmysl nebo něco takového. Určitě automobilový průmysl mohlo jít, Tesla se taky nazývala startupem, když vznikala. Takže já si myslím, že to na to nemá vliv, ale je teď možný, že tady říkám hrozný blbosti, protože na to opravdu nejsem odborník na význam slova startup. Takže, jsem někde slyšel právě v Google byl jako host pozvaný nějaký vyšší manažer z Microsoftu a on právě říká, my jsme právě na to ptali, na to, co to vlastně ten startup je a on říká, jednak na to není nějaká přímo definice, dneska už teda je, to bylo před asi 4 nebo 5 lety, dneska už asi na Wikipedii něco najdeme. A on říká, je to spíše firma, která nemá jasně daného svého zákazníka a furt ho hledá.
že nemá to specifické místo na trhu a nemá toho specifického zákazníka, kterému by věděla ta firma, že mu prodává a komu má vlastně, na koho má vlastně mířit ten marketing. A tomu se nějak říká startup. Takže taková nějaká teorie, to mi přišlo právě hodně zajímavé. Určitě, to je jako na těch startupech dobrý, že? A ty lidi jsou hodně schopní se přizpůsobovat okolnostem, to si myslím, že si byl jako spjatý, to jsou pozitivní vlastnosti, že obvykle ty lidi mají hodně velkou motivaci a jsou takový jako draví, teda ty startupisti. Ano. A jsou schopní se přizpůsobovat, měnit plány a tak. Že to je jako, to je určitě ta pozitivní stránka. Ta flexibilita tam prostě přesně, je. Že to tak jako asi i ty lidi berou, že když zkrátka jako někdo řekne, že zakládá firmu, tak už má předem spočítaný všechny finance, má jasný business model, ano. plán a tak. Ano. A teď si jim jako řídí. Něco, když někdo začíná ten startup, tak prostě si řekne, že chce něco budovat a jde do toho po hlavě. A to je mi asi svým způsobem docela sympatický. Kdyby si dneska začínal novou nějakou firmu, nový startup třeba nebo nějaký projekt, udělal by si něco jinak než ty dosavadní projekty? Určitě, jako člověk se pořád učí. Je něco konkrétního, co by si vypíchl, co by si třeba našim posluchačům řekl, že na co si mají dát pozor, když přemýšlí nad svým plánem, že chcou nějakou myšlenku prostě zrealizovat? No, určitě bych dělal dvě věci jinak. A jedno je, že bych právě víc začal přemýšlet nad financema. Jo? Protože ten FaceOff s tím má fakt problém, že nám se daří skvěle pomáhat a zachraňujeme spoustu dětí, pomáháme spoustě škol, ale fakt se na tom podepisuje to, že na začátku jsme úplně neuvažovali nad tou finanční stránkou a nedělali jsme si úplně průzkum trhu a tak. Takže to je něco, co bych teďka rozhodně mnohem víc, jako na co bych se mnohem víc zaměřil. A ne proto, že bych chtěl být jako nějak třeba lačnej po penězích nebo něco. Ale zkrátka, protože vím, že ten produkt prostě musí fungovat a v momentě, kdy dojde investice, tak je potřeba, aby tam prostě jako byla nějaká návaznost. To je právě věc, kterou podle mě hodně jako těch startupistů neřeší, že si spíš řeknou, že získají investici a když si řeknou super, tak budou mít jako nějakou dobu několik milionů na účtě, ale oni pak doprchají a je potřeba prostě už na začátku vymýšlet, co se vlastně potom stane. A to my jsme moc nedělali, takže to bych určitě dělal jinak, kdybych teďka třeba znovu ten FaceUp zakládal. A druhá věc je ještě ta, že bych myslel asi na to, že takový ty prvotní úspěchy jako neznamená, že je člověk a hvězda. Takže to třeba mi přijde, že jako jsme znali, že založili FaceUp, teďka jsme začali chodit k různým lidem a teďka nám to jako všichni začali chválit, je to skvělý nápad. A tak jsme z toho začali mít pocit, že jsme fakt jako vytvořili ten nejlepší produkt na světě a ten pocit jako nás dost ovlivnil a přestali jsme jako hledat možná rizika a tak. Jo, že jsme že prostě jak přišli přicházet první úspěchy, nebo nás někdo třeba napsal článek, nám to přišlo strašně hustý a fakt jsme měli pocit, že jsme asi přišli s nejgeniálnější nápadem na světě a za chvíli tady máme nový kivy. A nový kivy furt nemáme, takže a těžko říct, a asi ho ani nikdy mít z FaceUpu nebudem. Jasný. Takže tam si úvahy očividně byly liché. Aha. A je zkrátka potřeba si udržet trochu tu skromnost a jako nenechat se úplně takhle ten hype je dobrý, ale člověk by to neměl prostě přehánět. Aha, prostě... Měl by stále počítat jako s riziky a s těmihle věcmi. Aha, to znamená být trošku skeptik. Být při zemi, trošku. Jakože určitě člověk by měl jako snít a plánovat a mít jako ty vysoké cíle. A na druhou stranu neměl by být pocit, že už dosáhl jako velký věcí v momentě, kdy získal investici. Protože potom třeba to získání investic jako ve skutečnosti ještě vůbec žádný úspěch není. Je to prostě o tom, nebo to, že máš tým 5 lidí, to není úspěch. To je prostě jenom o tom, že ti začala ta cesta a člověk musí dobrý časem prokázat to, že opravdu jako něčeho je skupen dosáhnout a dosáhnout nějakých těch úspěchů. Já jsem někde četl, že pokud se něco podaří, tak průměrní lidi si myslí, že jsou chytřejší. A to je pak velký průser. Přesně tak. Je to problém. My jsme se to taky mysleli, že jakmile se prostě povedly první věci, tak nám začalo připadat, že teď už to bude jako hrozně snadný. A ono to jako nikdy snadný není. Je FaceUp v černých číslech, anebo je to pořád ztrátové? No, pořád potřebuje investice. Pořád potřebujete investice. A je tam nějaký ten business model, že dokážete dostat ty peníze zpátky, protože přesně na mě to zní jako hodně sociální platforma pro školy, pro lidi. Jako, kde tam jsou ty peníze, jasně, kdo vlastně platí? Jasně, FaceUp
takhle Face prostě nikdy nemá vydělávat miliardy a s tím jsme ho taky zakládali. Ale když tam chvíli teda byly představy o tom, že se z toho stane nějaký Kevinovi, ale jako nemá to zkrátka být továrna na peníze. A každopádně business model tam musí být, protože musí být udržitelné. Právě. Ty příjmy se dělí v různých státech jinak a někde nám se to platí školy, takže někde jsme zkrátka placená platforma pro školy, protože to jinak zkrátka nejde. A typicky, když jsem zmínil Jihoafrická republika, tak tam školy mají třeba 3-měsíční trial, během kterého se to vyzkouší zadarmo a pokud chtějí pokračovat, tak musí už platit roční licenci. Potom třeba v Polsku se to platí města, takže tam zase je to financováno z měst a města to koupí pro všechny své školy, takže tam je to opět placené. A v České republice, tak tady zase si ty příjmy kombinují z mnoha různých příjmů, protože tady máme zdarma verze aplikace, kterou teda používá drtivá většina našich škol, ale potom tady máme i placený funkce, takže ty školy se mohou jako přihlásit do rozšířené verze a za to mohou platit a mohou to platit buď to školy nebo třeba právě zřizovatelé měst. Takže to je další příjem. A potom, ano, a potom jsou tam nějaké jako dotace na tu zdarma verzi a tím, že to děláme hodně neziskově, a tak ještě využíváme třeba sponzorský dary a fundraising a tyhle záležitosti. Takže se nakombinuje více do různých jako zdrojů příjmu a nějak to finančně funguje. Jak tě napadlo, nebo tebe a tvoje nejbližší okolí s lidmi, s kterými jsi to dával dohromady, pomáhat ve školách lidem, dětskám, kteří jsou šikanovaní? Máš s tím osobní zkušenost s šikanou? Mám zkušeností docela dost, a hlavně z základky, protože, jak jsem říkal, tak jsem vždycky trošičku jiný. A na této letě se ta šikana docela lepí. Takže jsem buď byl obětí, ale většinu času jsem spíš byl vlastně tou přihlížející většinou, která se třeba snažila nějak pomoct, ale nevěděla vlastně jak na to, protože se právě bála, že jakmile něco udělá, tak se stane obětí sama. A jednu dobu jsem byl teda i agresor asi. Aha. Jsem trošku jednoho kamaráda chvíli asi šikanoval, no to jsme asi nebyli kamarádi. takže to třeba nějak, takže jsem se jako prožil všechny ty role, ale to teda byla naprosto jako menšina mýho života. Takže většinu doby jsem právě byl ten, co přihlíží a snaží se s tím něco udělat, ale vlastně neví co. A právě pro tyhle lidi jsme to pak chtěli založit, pro ty děti, který tím se nelíbí ty poměry ve třídě, chtějí třeba pomoct spolužákovi, ale nevědí jak. Tím, že ty si úplně na začátku v úvodu říkal, že je to platforma pro vysoké školy, tak to není pro vysoké školy, a je to pro základky, případně pro střední. Phil Zimbardo říká, že vy vlastně tvoříte hrdiny. Protože Phil Zimbardo, právě ten psycholog, nebo jestli je psychiatr, nevím taky, ale psycholog a učitel, tuším na Stanfordu ve Spojených státech, tak říká, že nejhorší právě je, když lidi přihlíží. Mluví tam o tom případu, kdy paní koukala z okna a koukala, jak někoho na ulici prostě ukopali a k smrti. A prostě neudělala, nebo několik lidí se přidalo a sledovali z těch oken a nikdo neudělal vůbec nic. A on říká, že právě tohle je ta nejhorší věc, jak právě ty mluví, že to je šikaně, že lidi to, prostě přihlíží a mají strach, bojí se do toho zapojit, že by to někde schytli zpátky, což se taky samozřejmě může stát. Jo, že všechno se otočí proti ním najednou. Máme novou oběť, ty nám tady do toho to mluvíš a tak dále. A ta aplikace teda by mohla být nějakým řešením. Přesně. A my se snažíme obecně z těch dětí jako ty hrdiny dělat, a protože jak jsem zmiňoval, že máme dost těch neziskových aktivit, na kterých třeba hledáme sponzory a tak, tak s vědomí o světě, prevenci, snažíme se, máme sociální sítě, na Instagramu nás hledá přes 9000 dětí, se kterými pravidelně komunikujeme a snažíme se v nich nějak to hrdinství a tu čestnost podnítit. Aha. A to stejné děláme na různých akcích, kdy chodíme na festivaly pro děti, tam se s nimi povídáme o šikaně, o tom, že vlastně o tom vystoupení z davu a zastání se těch obětí, spolupracujeme s různými influencery, takže natáčíme společně s nimi třeba videa, ve kterých se o této problematice bavíme, dělali jsme nějaké rozhovory třeba se zpěváky, herci na toto téma a tak. Takže přesně říkáš, snažíme se, aby se ta mlčící většina proměnila v ty hrdiny, který se nebojí vystoupit z davu a zastat se potřebných. A hlavně anonymně, což je docela velká výhoda té aplikace, že nám člověk něco pomačká na mobilu a je to, že? Přesně, anonymně to poskytuje aplikace, ale zároveň se snažíme v těch dětech obecně probouzet zkrátka a tu jako touhu pomáhat, a samozřejmě jsme nejradši, pokud to dokážou osobně. Přece jen, když to opravdu nějaké dítě dokáže se odhodlat a jít za tím profesorem, třeba nebo za tím metodikem prevence a vysvětlit mu, co se děje, tak je to nejlepší, co jako se může stát. A pokud to ale nezvládnou, což je poměrně logické, protože je to dost jako složitý, tak můžou využít naší aplikaci.
Na nás se dívá totiž a poslouchají nás i rodiče. Rodiče dětí, které jsou třeba úplně mladší, jsou předškolního věku, ale jsou i školního věku. A jak by potom ten rodič, myslíš, že měl zjistit, jestli to jeho dítě je šikanované nebo není, protože já se vsadím, že hodně rodičů vůbec nemá tušení, že proto dítě, které je šikanované, tak prostě s tím nechce vylézt na povrch, ani před tou rodinou, prostě se stydí, bojí, cokoliv. Mm-hmm. Jo? Tak jak by mohl ten rodič komunikovat? Je to dost složitý pro toho rodiče, a to rozhodně. A s tím, že by si podle mě jako vnímavější člověk mohl všimnout toho, že se jako na tom dítěti něco děje. A oni často ty děti třeba začnou nosit horší známky, protože třeba když se začnou připravovat doma do školy, tak vlastně se nesoustředí na tu látku, ale spíš na ten strach z toho, že do té školy musí jít. Takže se hůř připraví a z ničeho oni začnou mít horší známky. Takže když se to někomu stane, tak by neměl jako začít tomu svým dítěti třeba nadávat, že se málo učí, ale měl by se zamyslet nad tím, proč vlastně se málo učí, proč má ty horší výsledky. A zároveň často se stává to, že dítě začne mít takový ty vyrozky, jakože najednou dítě začne si hodit, hrozně bolí hlava a je mu najednou špatně prostě a tak. A to neříkám, že to dítě to musí hrát vyloženě, ale ono opravdu možná ten strach z té školy mu zkrátka tyhle pocity přinese. Takže když se to začne intenzivňovat, tak je to náznakem toho, že se v té škole asi děje něco, nebo může se tam dít něco špatného. Do toho, no a potom, co si myslím, že je dost dobrý, tak když se rodiče ptají dětí na trochu jiné otázky, než je normální. A hodně rodičů zkrátka, když přijde domů, tak se zeptá jako dítěte, tak co škola? Vždycky dítě odpoví dobrý. Mm-hmm. A tím končí jako její denní konverzace. Klasika. A maminka má očkrtnutu a pak už jenom zavolá, že je večeře. A to je chyba, ale podle mě mnohem jako velmi dobrý, když se ten rodič ptá na trošku jako důkladnější otázky, třeba co se ti dneska líbilo jo, ve škole, nebo co tě dneska jako nejvíc ve škole bavilo, a nebo jak se má nevím, Anička, nějaká spolužečka, dlouho jsem ji neviděla a tak. A když je to dítě vlastně zvyklý, že ten rodič je s ním o té škole baví, tak by se samo nemuselo úplně bát, říct mu teda, že se děje něco, co se dít nemá. A může se právě třeba svěřit i s tím, že ne ono samo je obětí šikany, ale že právě má nějakého spolužáka, který teda na tom není dobře. A to se nám taky právě často stává, že vlastně na tu šikanu skrz NNTB upozorní rodič nějakého spolužáka, který se o tom vlastně dozví. Řekl jsi zkrátku NNTB. Co znamená ta zkrátka? Nenech to být. A to je webová stránka, kde si někdo může stáhnout tu aplikaci, anebo je to spíše pro školy, které potom vás kontaktují, třeba prodejní tým, je to a dostanou to mezi sebou. Je to pro obojí, takhle v Česku není úplně ten prodejní tým, takhle, protože ty školy právě můžou využívat tu zdarma verzi aplikace. Okay. Takže tady se přes NNTB se školy mohou jednoduše zaregistrovat zdarma. No a zároveň je to pro ty děti, protože tam mohou na tu šikanu upozornit. Protože sice máme i mobilní aplikaci, ale většina dětí využívá furt tu webovou platformu, že to pro ně jednodušší, než aby měli vlastně v kuse nainstalovanou nějakou apku. Protože přece nech to být nevyužíváš na denní bázi. To určitě jenom o tom, že jednou za čas ho použiješ, tak kvůli tomu nechceme, aby ty děti museli mít aplikaci v mobilu. Ještě se tě zeptám na jednu otázku ohledně právě toho nenech to být, potom máme dvě poslední dotazy a potom končíme tady tenhle rozhovor. Kde vidíš, že takhle, tohle mě zajímá osobně teda, takže ta aplikace nenech mě být, když nenech někdo to být. Nenech to být, pardon, nenech to být, když někdo tam teda něco vyplní nebo prostě zmáčkne tlačítko, tak co se potom děje, kdo to uvidí a uslyší tady tohle? Aha, my tohle se upozorní posíláme přímo do školy a posíláme ho školou pověřené osobě, někomu, kdo by vlastně se tam měl tou šikanou zabývat, což je velká výhoda, protože často vlastně děti vůbec neví, komu o šikaně říct. Řeknu třeba třídním učiteli, který bohužel v mnoha případech netuší, jak na podobné informace reagovat. Takže my to upozorní pošleme metodikové prevence, výchovnému poradci, školnímu psychologovi, nebo zkrátka někomu, kdo třeba si na té škole prošel nějakými školeními na tohle téma a už by se v tom měl trochu orientovat. No a pak se to jako dost liší verze od verze, stát od státu a tak. Jasně. Někde
to necháváme té škole a dáme jim k tomu nějaké základní třeba materiály, rady a tipy v PDF-ku a řekneme, co by měli dělat. A jindy jsme schopni vyloženě té škole pomoct, poradit, oni se na nás mohou obrátit a my nevedeme tím správným směrem. Mluvil jsi o školním psychologovi. Jsou u nás v Česku taky školní psychologové na té základce? No, Česká republika má s tím, myslím, hodně velký problém a protože v západních státech je docela jako běžná praxe, že na každé škole je nějaký full-timeový pracovník, který se vztahy v kolektivu zabývá. A typicky, když jsme byli na školách v Americe, tak tam to bývá i tým lidí, kteří vůbec nevyučují a nemají žádné další povinnosti a řeší právě jenom ten well-being jejich studentů a tu atmosféru a to přátelství a tak. Takže vymýšlí různé aktivity, kde se třeba ty děti víc přátelí, řeší tyhle různé problémy a tak podobně. Takže to je západ. A pak je tady Česká, kde ta situace je obvykle taková, že mám metodika prevence na každé škole, což musí být ze zákona dáno. Takže to zní jako hezky, že na každé škole je metodik prevence, který by se měl zabývat šikanou. Jenže potom už se nedodávají dvě věci. Za prvé to, že je to úvazek navíc k tomu vyučovacímu úvazku. Takže člověk je normální učitel a u toho má být ještě metodik prevence. Takže prostě práce navíc. Tak jo, s tím, že často to je třeba 0,1 úvazku. Takže stejně velká škola, která by v Americe měla dva full-timisty, tady má třeba člověka na 0,1 úvazku. Mm-hmm. To znamená, že se tomu nemá absolutně prostor věnovat. Těžce okrajová činnost. Přesně tak. No a co je nejdůležitější, tak oni často tu činnost právě využívají spíš k tomu, že jako opravují třeba písemky a tak. Tím jsou vlastně učitelé. Takže oni prostě musí být jenom o hodinu díl ve škole a to využijí zkrátka k tomu, že opraví nějaký písemky. Mm-hmm. A velká ještě nevýhoda je ta, že v mnoha školách, neplatí to o všech, ale v mnoha školách je to něco neplacené. Takže, takže to je takový jako vtipný, že vlastně stát udává povinnost mít metodika prevence, ale mám pocit, to si teď nejsem úplně jistý, ale z konverzací metodiky prevence mám pocit, že to tak, že už neudává povinnost ten úvazek zaplatit a zároveň neudává, jak velký by ten úvazek měl být. Takže vlk se najedl, koza zůstala celá z pohledu toho státu. Prostě máme metodika, ale ta exekuce tady tohohle vlastně je totálně troska. Stát tohle ví. Jo, není to tak, jo, že by na ministerstvu školství byli naprosto spokojení s nastavením prevence v České republice. Jasně. Spokojení s tím nejsou, ale obecně ono ministerstvo školství je obecně podfinancované a na to ještě ta část té prevence, protože furt všichni se věnují spíš jako té výuce, gramotnosti a těm. A nebo platům učitelů? No, třeba, a to je jako poměrně řešené téma, ale prevence už se tolik neřeší. Ve srovnání, já jsem říkal, že mám jednu otázku, jenom co se tohohle týká, nenech to být, ale navážeme tady na tohle, to mě strašně zajímá. Česká republika ohledně šikany versus zahraniční státy šikana. Jak jsme na tom, jak si stojíme na nějakém žebříčku? No, mě to samotného překvapuje, ale hodně špatně. Teď nevím přesně, jak se jmenuje ten žebříček, ale je to nějaký srovnání 30 nejvyspělejších států světa. Aha. Nevím, jestli to, nějaká nadnárodní organizace to vždycky dělá jednou ročně. Mám pocit, že my jsme tam v nejhorší trojici. A nevíš s kým? S kterýma státama ještě? Já mám pocit, jestli tam... Možná je tam Nový Zéland a nějaká Litva, Lotyšsko, něco u Ruska. Aha, jsem si úplně jistý, ale jako jsme fakt... Fakt na tom blbě jsme. No, co se těch nejvyspělejších států týče, tak jsme na tom fakt jako jeden z nejhorších států vůbec. Mm-hmm. Jako nejlíp jsou na tom severský státy. Tam to moje špičkově vyřešeno. Jo. Tam se teďka začal hodně rozmáhat program Kiva, což je takovým... komplexní vlastně program prevence šikany a vím, že školy, které se do toho zapojily, tak mám pocit, že během roku nebo dvou snížily rizikové chování se na o 30 nebo o 50%, takže to je hodně efektivní. A řeší se teďka, že by se možná ten program přenesl i do České republiky, takže pak by třeba ty výsledky byly fajn, ale ten přenos toho programu je na hodně, hodně dlouhou dobu, tak uvidíme, jestli se to povede. Honzo, kde vidíš sebe, svoji nějakou třeba kariéru, co se týká podnikání, ale nejenom podnikání, ale i osobního života, protože jsme se bavili o tom, že to je jedna věc, že to nerozlišuješ nějak. Tak kde vidíš třeba sebe za nějakých 3-4-5 let? Kdyby se musí tady sedli znovu tohle stolu a budeme se bavit, tak o čem myslíš, že bude to hlavní téma, to o čem se budeme bavit? Já vůbec jako nevím, jak to bude třeba s firmami. Myslím si, že za 5 let už se nebudu věnovat FaceAppu třeba. To si myslím, že už ne.
Ale i nějaké konkrétní jako plány a ohledně toho, co bych chtěl dělat, třeba jak bych chtěl být úspěšný, něco to vůbec nemám. Vize, nemáš třeba nějaký vision board taky, nebo nějakou představu o tom, že sám sebe někdy vidíš jenom nějaký obrázek, který si nosíš v hlavě, existuje něco takového? Mám pár podmínek, úplně náhodě. Mám pár podmínek v tomhle tom a to, že já asi primárně, co chci a co věřím za pět let bude, že stále budu dělat to, co mě baví. To je taková jako, takový ten základní mantinel toho, co dělám, že prostě to je možná i pro mě takový jako měřítko úspěchu, že pro mě úspěch prostě, já nevím, není, kolik nul má bankovní účet a kolik nemovitostí vlastně něco takovýhle, ale to, že prostě neustále dělám to, co mě baví a to, co mě naplňuje. Takže tak nějak doufám, že za pět let to bude pořád platit a já pořád budu mít svobodu a budu moct dělat to, co chci dělat. A druhá věc je, že chci přinášet nějaký hodnoty. To je pro mě taky dost důležitý a to znamená, že i kdybych se rozhodl, i kdyby mě třeba bavilo být drogový dealer, tak to asi moc pozitivní hodnot nepřinese, takže drogy, omlouvám se, drogy prodávat nebudu, ale ty pozitivní hodnoty jsou zkrátka důležité, takže ať už jako to je rozvíjení třeba nějakých dalších lidí, nebo teďka boj proti šikaně, nebo třeba vytváření nějakých originálních produktů, který zase mění mindset, co třeba děláme v tom foodbagu, snažíme vytvářet originální produkty, které vlastně lidi učí, aby nebyli součástí mainstreamu a nebáli se opět vystoupit ven z davu a tak, takže to jsou takový ty základní dva mantinely a chci zkrátka, aby mě věci bavily a chci, aby přinášely pozitivní hodnoty. No a potom se podle mě hodně důležitým, tak abych se neustále rozvíjel. Já jsem trošku asi závislý na progresu, takže potřebuji jako docela dost porovnávat třeba sebe teďka před rokem a před tím rokem a před rokem zpátky a tak. A potřebuji vidět, že je tam neustálý progres. Takže ať už jako kariérní, tak zároveň mindsetový, že se snažím postupně jako rozvíjet svoji osobnost a upravovat si nějak ty své životní hodnoty a posouvat je s tím jako směrem, který považuji za správný. Krásně jsme navazali na můj druhý dotaz a to bylo právě posouvání se dále. Jestli máš nějaký vzor někoho jiného, anebo se řídíš právě tím, jaký jsi byl včera a tak dneska chceš být o trošku lepší. Asi ne na principu dneska včera, ale na principu před půl rokem a teďka a to takhle funguje. Jestli docela pravidelně a vlastně si sedám a mám hrozně rád tušku, papír a tabuly, fixy a rozmalovávám si vlastně svůj život a to, čemu se chci věnovat, kolik procent času chci si mu věnovat, kam se chci dál posouvat a tak. Takže jsme u té vize za těch pět let, vidíš? Ale nemám ji na následujících pět let, mám vždycky momentální. Já si říkám, jak momentálně chci žít a co jsou next steps. A následně těch dalších teda kroků dosáhnu a říkám si dobře, tak co bude dál. Dobře, Honzo, díky ti moc za dnešní rozhovor. Moc děkuji za pozvání. My se s vámi loučíme, děkujeme za poslech až úplně do samotného závěru tohohle podcastu a pokud se díváš na YouTube, tak dej určitě subscribe a podívej se taky, nebo si poslechni tento podcast, dá se poslechnout na Spotify, na Soundcloudu, iTunes a Google Podcast pod jménem Adam Vojnar s dvojitým V, Adam Vojnar Podcast. Děkujeme za sledování, ahoj.